původní kazetka.
tahání, přibrzdění. Motor delí do otáček. Převodovka dostala nový olej, motor dostal nový olej, filtry. To je dobrý, jak to hezky pruží to, tak je to pohodlný. Dnešní auta moderní jsou tvrdý. 17, 18, 22 kola. Na Lexusu mám 21 a zimní 19. Prostě. Montují to tam ti výrobci. Jenom image. To byl přejezd.
bez problémů. 50, stejně jako 150.